Dobrý den, milí diváci. Dnes jsme s naší kamerou navštívili Loštickou synagogu, kam za pár minut zavítá velvyslanec Spojených států amerických jeho excelence Andrew Shapiro. Pojďte společně s námi nahlédnout na průběh dnešní návštěvy. Tak jeho důvod je, že bych chtěl poznat naši činnost, že i tady ten vlastně projekt restaurování synagogy. On se o tom dozvěděl z mnoha stran, ale především od Bruce Elder, to byl rabin, který tady byl nedávno, to se taky tady filmovali. Oni se trošku jako nějak tak znají, takže to byl takový další záznam, že existujeme. A my jsme upozornili už dřív, že vlastně jsou tady určité spojitosti mezi tou historií Loštické synagogy nebo Loštické vůbec komunity a ty spojitosti jsou s některými lidmi ze Spojených států. Takže oni vlastně se chtěli přesvědčit nebo potvrdit si, jak to funguje. A také pochopitelně šéfem pana velvyslance je John Kerry, takže i také vy o tom našem objevu taky toho zajímalo. Fotil si, bude teda si dělat nějaké záznamy a slíbil, že prostě i ty informace předá John Kerry, aby se na trochu pochlubil, kde všude byl. You know, the connections between the United States vztahy mezi americkými entitami a touto synagogou a lidmi, kteří v ní pracují, jsou velmi bohaté. Některé rodiny z tohoto regionu emigrovaly do Spojených států a zase někteří lidé žijící ve Spojených státech pomohli restaurovat tuto nádhernou synagogu. A proto jsem tady dneska na návštěvě a proto chci také podpořit tu myšlenku respektu a tolerance. Jaké pocity ve vás vyvolala tato synagoga? Je to úžasné, protože tady existovala komunita velice různorodá po staletí. Ti lidé žili v míru a respektu vůči sobě a to bohužel tento pocit už zmizel. Takže mám takový pocit smutku za to, co vlastně zmizelo, ale zároveň velmi pozitivní pocity z toho, co vidím kolem sebe dnes. Bylo pro vás dnes něco překvapující tady v synagoze? Bylo pro mě úžasný zážitek vidět ty stěny, které vlastně, na kterých se objevily ty staré kresby a nápisy a také předměty, které pocházejí z Olomoucké synagogy. Myslíte, že jsou sdružení, jako je respekt a tolerance, důležité pro naši společnost? Já myslím, že to je velice důležité, protože jak v Evropě, tak u nás doma v Americe existují hlasy, které jsou netolerantní, agresivní a jsou velmi silné a jsou velmi hlasité a proto je velmi důležité taková sdružení a takové iniciativy udržovat. Musíme se z minulosti poučit a některé z těch příběhů, které jsme tady dnes slyšeli, úplně symbolizují tuhletu potřebu a myslím si, že poučení z minulosti je nám velmi třeba. Věděl jste, že má John Kerry kořeny tady v České republice? Já jsem o tom věděl, ale samozřejmě nevěděl jsem všechny ty detaily, které mi ozřejmil dnes pan Štipl a je to pro mě důležité, protože je to dneska můj šéf. A poslední otázka, jak vám chutnaly olomoucké tvarůžky? It tastes a lot better than it smells. Myslím, že chutnají daleko lépe, než jak voní. Jak hodnotíte dnešní návštěvu? Tak já myslím, že ta návštěva byla velice pozitivní a všichni, kdo tady byli, odchází s pěkným pocitem, protože pan velvyslanec opravdu je člověk, který má charisma, je to ovšem velice otevřený, takový lidový člověk, velice slušný, takže to člověka od diplomata skoro i překvapí, takže já myslím, že člověk mu musí poděkovat za jeho opravdový zájem, za jeho návštěvu, za jeho pěkné slova i vlastně nabídku nějaké další spolupráce. Zase ta nabídka, ten nápad přišel spíš z jeho strany, než že my bychom něco po nich chtěli. Andrew Shapiro bude z Loštic pokračovat do Ostravy, kde ho čekají debaty se studenty. A jak sám řekl, návštěva našeho regionu určitě nebyla poslední. Šimon Čvup, Mohelnická televize, Loštice.